Tak pojďme si důkaz a posteriorních odhadů. Takže to jsou tyhle dva odhady. A připomeneme si, že jde o to, že chceme nějakým způsobem odhadnout, jak blízko je vektor xk vektoru x hvězdičkou. Máme posloupnost danou takovýmhle předpisem. A chceme odhadnout, jak blízko jsme už tomu pevnému bodu x hvězdičkou. První odhad je založený na rezidu a vypadá teda tímhle způsobem. A druhý odhad je založený na tom, že sledujeme rozdíl dvou po sobě jdoucích vektorů v té posloupnosti. Tak a v těch důkazech si pak všimněte, že vlastně ten první odhad je postavený jenom na vlastnostech, jenom na vztahu AX rovná se B, takže vlastně se dá použít na odhad, libovolný odhad toho, jak je nějaký vektor XK blízko k řešení té soustavy, takže se může použít i pro jiný iterační metody. Zatímco ten druhý odhad bude založený čistě na předpisu té posloupnosti xk a zase úplně nesouvisí s řešením nějaký soustavy lineárních rovnic. Takže se dá použít pro libovolnou posloupnost generovanou takovýmhle předpisem. Je pravda, že ty stacionární metody se používají hlavně pro řešení lineárních rovnic. Nevím, že by se používaly pro něco jiného. Takže pojďme si to dokázat. Tak, ten první vztah dokážeme tak, že si vezmeme rozdíl xk minus x hvězdičkou a to předpokládáme, že řešíme soustavu rovnic AX rovná se B s regulární maticí A, tak existuje její inverze. A já tohle můžu přepsat jako A na minus první krát AXK minus AX s hvězdičkou. A protože to X s hvězdičkou je řešením té soustavy, tak platí, že AX s hvězdičkou rovná se B. Takže tohle je Bčko. A můžeme tohle celý přepsat jako A na minus první krát AXK minus B, což je A na minus první krát RK. To AXK minus B je reziduum. Tak to je docela zajímavý vztah sám o sobě, že ho tady ještě napíšu jednou znova. XK minus X hvězdičkou se rovná A na minus první RK. Tak, že všimněte si, když jsme navrhovali tu metodu postupných aproximací, tak přesně to nás to jsme chtěli nějak odhadnout, jak vypadá rozdíl xk minus x hvězdičkou, což je právě chyba týká té aproximace. No a tady se nám ukazuje, že to je, my jsme to odhadli reziduem RK a tady vidíme, že přesně mezi tím reziduem a tou chybou, co jsme hledali, tak stojí ta matice A na minus první. No, tak my jsme vlastně řekli, že ta matice A na minus první nás teda nezajímá, protože tu nechceme počítat. Tak jsme tuhle chybu se pokusili aproximovat jenom tím RK. No, ale dost možná se vlastně, jak jsme říkali, tak budeme hledat následně různý předpodmínění pro tu metodu postupných aproximací a dost možná by se to dalo chápat i tak trochu i tak, že místo toho, aby jsme sem dávali místo A na minus první identitu, tak se snažíme možná tady to teda trochu líp aproximovat. Že tady by se pak mělo objevit to háčko, asi když bychom si to rozepsali.
pro tu předpodmíněnou soustavu. Tak to je jenom tak jako na okraj trochu, ale je dobrý vidět tenhle ten vztah, tý aproximaci vůči rezidu RK. No a teď už stačí jenom vzít souhlasnou vektorovou a meticovou normu. Můžeme odhadnout, že XK minus X hvězdičkou je menší nebo rovno než norma A na minus první krát RK v normě. Tak máme dokázané to první tvrzení. Tak pojďme teď na to druhý. Tak tam ten důkaz je bohužel trošku takový vyumělkovaný, vykonstruovaný. Není úplně tak, jako že by se dali ty kroky odvozovat logicky jeden za druhým. No, ale tak si ho ukážeme. Takže vyjdeme ze vztahu, že má platit, že x hvězdičkou rovná se bx hvězdičkou plus c. To je ekvivalentní tomu, že i minus b na x s hvězdičkou rovná se c. No a my budeme chtít ukázat, že to je ekvivalentní tomu, že x s hvězdičkou se rovná i minus b na minus první c. A teď jenom, aby jsme to, že můžeme tohle udělat, tak je potřeba dokázat, že matice i minus b je regulární. Takže to můžeme udělat tak, že si matici b přepíšeme pomocí Šurovy věty, takže použijeme Šura, na u s hvězdičkou RU. A z toho plyne, že matice i minus b se dá přepsat jako u s hvězdičkou krát i minus RU bez hvězdičky. A teďkon, protože předpokládáme, že ta posloupnost XK konverguje, jinak by nemělo smysl se úplně zabývat tady tou chybou. Takže předpokládáme, že XK konverguje. Tak to je právě tehdy, když spektrální poloměr matice B je ostře menší než 1. Což znamená, to je ekvivalentní tomu, že diagonála matice R, to jsou vlastní čísla matice B, tak diagonální prvky matice R jsou ostře menší než 1. A tudíž, když si vezmu matici i minus R, tak to je horní trojúhelníková matice a má nenulovou diagonálu. No, takže z toho pak vidíme, že i minus R je regulární. A z toho pak plyne, že i minus B je regulární. Tak, no a teď toho využijem a podíváme se na odhad xk minus x hvězdičkou. A za x hvězdičkou
za x hvězdičkou dosadíme tenhle náš vztah. Takže tady bude minus i minus b na minus první c. A to i minus b si teď jakoby vytkneme, takže dostaneme tady i minus b na minus první a teď tady teda musím dát i minus b, aby se to rovnalo na xk. Na xk minus c tady bude v normě. A to se rovná teda i minus b na minus první a tady bude xk minus b xk minus c. Takže jsem roznásobil to i minus b a teď když to ozávorkuju, nebo tak, já to schválně ozávorkuju takhle. Jo. No, dobře, tak to takhle ozávorkuju a se musím dát plus. Tak my víme, že tohle se rovná xk plus 1. Takže celý to můžu přepsat, jakože to je menší nebo rovno. Norma i minus b na minus první. Krát xk minus xk plus 1. Tak a ještě tady bude norma. Tak, pardon, tady to musíme upravit. Tak, čímž bychom to měli mít dokázaný. Tak a tady teda koukám, že mám navíc to Bčko, to by tam být nemělo. Ještě když to jednou projdeme. Tak. Tak, myslím si, že takhle je to v pořádku. A ten výsledek by měl být takovejhle. Tak, takže tím je to dokázaný. Tak, ještě bych řekl jednu poznámku k tomuhle důkazu. Ptali jste se mě, jestli nevadí, že to, že tady ten vektor xk plus 1, který nemáme ještě napočítaný. Tak ono prakticky to nevadí, ale pojďme si to ještě okomentovat, protože to asi stojí za to. Takže aby jsme se zbavili toho indexu k plus 1, tak stačí, když si všechny ty indexy posuneme o 1 nazpátek. Takže tady budeme mít k minus 1 tady taky. Tak, mně se nechtělo to začít odvozovat z indexu k minus 1, což by zase vypadalo jako proč, že jo, a nemám rád ty důkazy nastavovat tak, aby nám na konci vyšlo to, co chceme. Takže dokázali jsme tohle a teď jsme teda došli k závěru, že platí, že x k minus 1 minus x hvězdičkou je menší nebo rovno. Jsem to zapomněl. Než i minus b na minus první.
minus b na minus první a tady bude x k minus 1 minus xk. Tak, takže prakticky, pro praktické počítání je to úplně jedno. Ten odhad nám říká, že opravdu, když si vezmu rozdíly dvou po sobě jdoucích vektorů, tak mi nějakým způsobem odhadujou to, jak dobrý, jak blízko tomu řešení jsem. Ale jako teoreticky a je dobrý v matematice si všímat všech detailů, tak my, když máme napočítaný vektor xk, tak známe chybu pro ten předchozí vektor. Takže s odhadem té chyby jsme vždycky trošku o krok pozadu, ale při praktickém počítání to nemusí být takový problém, když prostě to pořád sleduju, jak se mění rozdíly těch vektorů po sobě jdoucích, tak když byla ta chyba v předchozím kroku dostatečně malá a ta metoda konverguje nějak rozumně, třeba monotónně, tak i chyba v tom následujícím kroku je dostatečně malá. Takže, jak jsem říkal, pro praktické počítání to není problém, nicméně je dobrý si všímat detailů a je dobrý, že jste mě na tuhle věc upozornili. Takže tím bych ten důkaz uzavřel a ještě teda tady v té prezentaci tohle opravíme. A já to tak opravím i v prezentacích přednášce. Takže to je vše k tomuhle.